to není žádná důchodová reforma. Je to parametrická změna stávajících valorizací. To, co vládní pětikolice už udělala s černovou valorizací, kde prostě tím způsobem protiústavním, tak vlastně v tom pokračuje a chce nastavit tu změnu valorizací trvale. My máme připravených několik, asi pět pozměvacích návrhů. Principiálně se nám nelíbí ta novela jako celek, i když jsou tam věci, a to jsem třeba říkala i ve svém projevu, které uznáváme, že změnu, jako je třeba nespravedlivé nastavení při e, tzv. předčasných důchodů nebo respektive možností odejít do předčasného důchodu. Nelíbí se nám, ale některé z nich, a ty bychom chtěli opravit, budeme se snažit přesvědčit pěti kolici ať pro některý z našich pozměvacích návrhů zvedne ruku a pomůže ho prosadit. Nezapomínejme i na to, že je tam další změna parametrická, která má trvale změnit i řádné valorizace, ty, které se vlastně e, provádí k prvnímu lednu následujícího roku a má se ten výpočet, když to řeknu zjednodušeně, počítat inflace krát třetina reálních mest, doposud byla polovina. Musíme i motivovat současné ekonomicky činné naše obyvatele, aby si začali přispívat na důchodový systém, nebude udržitelný tak, aby byl jenom financovatelný vlastně z těchto zdrojů. Naopak se setkáváme s tím, že se demotivují lidé v tom, že se chce omezovat třeba spoření na důchodové, důchodové pojištění. Tato vláda slibovala, že udělá úspory na videové straně. Zatím první úspory, které udělala, tak jsou jenom na důchodcích. Z celé obrovské konzolidace se to smrsklo na zvýšení daní napříč celo, celé společnosti asi o 73 miliard podle propočtu ministerstva financí a snížení důchodu a to je vlastně celé. Jsou... A za mě je to prostě opravdu smrtelný jedovatý koktejl v době, kdy se nacházíme v recesi. Samo ministerstvo financí si do důvodové zprávy napsalo, že tento daň balíček může vést k zpomalení nebo i dokonce propadu hospodářského růstu, k sociálním nepokojům, k ohrožení kredibility České republiky a vlastně ke zvýšení nezaměstnanosti. To má samo ministerstvo financí ve svém materiálu. My jsme měli filozofii řádně vybírat daně a tato vláda rezignovala na řádný výběr daní a i to přispělo k té situaci, ve které se nacházíme. Jenom letos mohla vláda mít na příjmové straně zdaní o 40 miliard navíc, kdyby nerezignovala na žádný výběr a stav, připomněla zrušení EET a tak dále a další samozřejmě nástroje. Tam jde i o to, že prostě finanční zpráva pod vedení Zbyňka evidentně zhodila řemenici. Ona dostala signál, prostě chovejte se pro to si přeložila, tak rezignujte na žádný výběr daní. Ještě dovolte citovat pana ekonoma Marka, který je současně poradcem pana prezidenta a ten spočí že ten daňový balíček může znamenat propad ekonomiky až o 0,8 HDP, čili dejme tomu o necelé 1 A jestliže OECD nám predikuje ekonomický růst o 0,3 a ještě bychom tam připočítli tento balíček, je to vražedné, až na nějaké výjimky, které podporujeme, například spotřební daň ze závislostí nebo zvýšení daně z hazardu, tak měli ty daně v tuto chvíli nechat být. Tato země této krizové době. Kdy se vlastně řetězí za sebou několik krizí, tak potřebuje především hospodářskou strategii, podpořit investice, podpořit hmm. ekonomiku. Je to velmi chybný krok a vládě se nevyplatí. Nedají se ty výnosy počítat tak, že čtete řádky daňového přiznání. Naopak, celá řada, ta ekonomika a ti podnikatelé, lidé se začnou chovat naprosto jinak po tomto, po tomto zásahu a může dojít k tomu, že naopak některé firmy přestanou fungovat, Přestanou prostě být na ten nebo se přesunou do šedé zóny a ten výnos nakonec nebude takový. Jak to koncipovala vláda, tak je pro krok, protože se zvyšuje a v jedné položce, nebo to jsou samozřejmě stovky položek, ale v potravinách se snižuje. Nepocítí to ten občan, absolutně nepocítí. Zvedne se o 13 miliard jenom zisk řetězců, převážně řetězců, které si to logicky ponechají. Takže zvednou se ceny vodného, stočného, tepla, konecké výživy a tak dále, mohl bych jmenovat dál stravovacích služeb. Já nevím, celé, celé řady živností se zvednou, ale u těch potravin to nikdo nepocítí. Nakonec ten stát to stejně nevybere. Ten, když se podíváte na inkaso, které z toho vláda chce inkasovat, tak je to minusové. Je to naprosto nesmyslný krok. Živnostníci Velice často jsem slýchávala od zástupců ODS, nechte žít, nechte je dýkat, oni podnikají na vlastní zodpovědnost, oni po státu nic nechtějí. Dneska se jim zvedá eh, sociální pojištění o 100%. Na videové straně je jediná cesta rušení agent. Na příjmové straně je jeden ze základních způsobu řádný výběr daní. Přestože vybírají obrovské peníze díky inflaci, tak nedodržují vlastní plán. Zhruba asi o 40 miliard. Toto je nejhorší výsledek za posledních třeba 20 let. Souhlasíme a podpoříme, už jsme to tady mohli mít od 1. ledna 23, zvýšení spotřebních daní ze závislosti, zvýšení hazardu, možná zvážíme i pozměňovací návrh ještě na vyšší zvýšení, protože je tam obrovská ziskovost. Náš plán konsolidace, který jsme měli připravený jako naše vláda, má ho jedna šestínová vláda, počítá s postupným snižováním strukturálního deficitu asi o půl procentního bodu HDP, což se bavíme plus minus o nějakých 40, necelých 40 miliarda v současných cenách. To se kombinací příjmové a výdejové strany dá dosáhnout.